proč to tady teče takhle. Vidíte z těch šroubů, tady nějaký borec narval tady ty gumový sráče. Samozřejmě to se zmáčkne, roztrhne se, to je to úplně k hovnu, že jo, fakt to vypadá takhle, když se to roztrhne, že jo, samozřejmě. A tam patří takhle jediná podložka. Jo, dá se normálně koupit, je to atyp, ale koupit se dá. No. Tohle je kus lamely. No, tak tady ani není třeba říkat nic. Takže spojka si tam dělá, co chce. Zaretujeme. Tak. Tady ta volnoviška. Tady chybí. Ne, ona úplně projela skrz. To zase dělal fakt nějaký odborník, tyjo. A to je úplně mimo drážku. Jo. A mně připadá, že je nějaká tenonka. Ta má být podstatně silnější. Jo. To je nový, to jde vidět. Musím dělat. To je v pořádku. A tady někdo šmirgloval. A tady někdo do té kliky mlátil. Jo. Tady někdo mlátil, debil. Tam no, protočilo se to. No. Protočilo se to. No, takže paráda, no. Jo, takže ta spojka je taky KO.